dalšího dílu ze 7 Days to Die. Minule nás trošku zabili, objevili jsme další město. No a dneska si něco uvaříme. Zase budeme vařit tedy ty bandáže, takže se podíváme na ně. Jen dva? Jo, musíme více. Těch. OK, tak už se dělají. No a uvaříme si i nějaký maso. Máme 12 vajíček, to je 6 mas. Minutu 20. OK. Takže zatím, jo, ještě odhodím si tady tu lékárničku, protože tolik potřebovat nebudu. A tady místo, je tam místo, jedno místečko. A udělali bychom si ještě pár těch koláčků. Stačí na to mouka kukuřičná. Máme jen 15 nebo 10, 15 bude stačit. Vítek vrátím kořice. Tady potřebuji k tomu vodu. A tyhle ty koláčky, jak uvidíme, jsou taky v něčem výhodný. Takže podíváme se na tohleto. Takže tohoto dává fullness 16 a wellness. Wellness jsou právě tyhle ty body červený, takže životy. A fullness, že nám to doplňuje ty životy. Takže vezmeme si vodu a uděláme si chovloba. Čtyři minuty, no, to je docela dost. Přebytek vody uklidím, no, moc nám ji nezbylo, ale máme tu ještě nějakou můrky, takže špinovou vodu. No a jídlo uklidím. Tohoto asi potřebovat nebudu, vezmu si jen tady. A tohoto nám dává 5 fullness a wellness 0,4, takže tam to je mnohem lepší. No a my se vydáme znovu do města prozkoumat, protože průzkum je u nás zatím velmi důležitý. Cestou budeme muset nějaký dřevo nasbírat, trávy máme opravdu hodně, takže tu si můžu takhle vyhodit, ať ji zbytečně nenosím, a budeme potřebovat více kamene. Peříček máme jako dost, ale už máme hlad, takže hnedka něco sníme. A léčí nás to. Což teďka bohužel nějak nepotřebujeme. Zkusíme tady zasadit pár zase stromků. Šup. Máme dva zasezený.
Na obloze nic není zatím. Kaktus. Těm se musíme vyhýbat. Nebo ne. Když objevíme větší skálu, tak tam budeme trošku těžit. Tohleto tady ještě vyhodím, no. Je to škoda, ale jeden kousek. Je v pohodě. Tyhle ty kameny budeme rozbíjet až později. Au. Kaktus. Tu máš jiný kaktus. Odnesem. Kaktus. Nemám rád tyhle ty malé kaktusy. Když jsou tam ty velké kaktusy, pohodě, ale tyhle ty malé. To se nedělá. Co to je? Asi uhlí. OK, my si postavíme pár kamenů. 50 šípů. A my nemáme dřevo. Tak ještě si půjdeme nabinčit trošku dřeva. No, to už je lepší. No a podíváme se ještě na body. Máme 12 teďka bodů, takže zbraně ještě nemáme. Tohle to máme na dobrý blok. Blokovat nechci. Warbench máme. Mina 69 zatím dávat nebudeme, protože až budeme mít nářadí. Tady Quality Joe ještě není. A určitě bych chtěl tohoto. Vypadá, že to je jediný, co máme. Takže určitě jdeme. Kde to bylo? Tady Tyrannosaurus. Takže koupíme. Protože nám neustále docházejí. Můžeme sníst ten chleba a dokonce nás ozdraví. Máme 72 a uvidíme, že budeme mít 77, protože tam píšou, že nám dá 5 životů.
konstrukt se nám dostal na 20, takže budeme moct vylepšit zbraně. A máme tady prvního zájemce. Doufejme, že něco bude mít hezký. Ne. Čau. Zatím vypadá, že to vrána nelítá, takže je to v pohodě. Dostali jsme pažbu, ale zatím nemáme plánky, jak ovládat tyto zbraně, takže... Takže máme ještě smůlu chvilku. Asi jinak... Nemám ještě všechny součásti. Takže stromy jsme zasadili. A jdeme prozkoumat vnitřek. To je, tedy... Části nábojů, dřevo, to určitě se nám hodí, barel, a tady nic jiného není, ale je tu ještě podkroví nebo půda. Zajímavé věci. Takže jdeme dolů. Tady máme dalšího pána. Já vás vidím, pane.
Když takhle budu bouchat do toho čehokoliv, tak se mi to prostě bude zvedat taky. Vypadá, že tato stavba je ještě neporušená, ale my to vezmeme nejjednodušší cestou a to je tady, je tu nejmenší počet kádrů. Vypadá, že už víc jich tady nebude, takže pohodička. Zase napiju. Zase napopám trošku. Udělám si další pití. A půjdu ještě vybrat ty hlady. To je něco ještě k sebrání. A tady je schovaný pytel. Nic. Pár plechovek. Tady žebřík nahoru. Dobře vědět. No tak se podíváme nahoru. Wow. Nic do. Vajíčko, jasně, to určitě berem. Tohle ta bedna je k rozbití, když je tenhle ten znak s kladívkem. Takže použijeme to kladívko jakoby. A máme troubu prázdná. Chladící bod. Brambora, naše první brambora, myslím, že je to. Asi jo. Tady máme hotový. Nic zajímavého to bohužel nebylo. Tady máme spoustu kukuřice, takže ji můžeme sbírat. Tady už jsme byli, tady je to. Ano. A nahoře jsme byli taky.
Je to zjistím. Jo, vypěli jsme tady. Je to čistý. Žádný poklad se tu už nenalézá. Ono se to obnovuje jednou za čas, takže... Zrovna nám došlo kladívko. Nevadí, vytvoříme další. Když takhle spějí, tak je velká pravděpodobnost, že toho zombíka vezmete první ránou smrtelně. Takže nebojte se, prostě přiběhněte co nejrychleji s tím a do hlavy budejte takhle ráno. A tady je další kukuřičné pole, velmi výnosný, výnosná vesnice, vesnice už to asi nebude, nebydlej tu vejdi. Tady je to taky vybraný, výborně. Kolik ještě máme místa? Jo, něco ještě tu máme. Cestou trošku se najím. Kukuřice. Do kterého baráku lezem? Láká mě tamhle gas. Tam většinou bývají trošku lepší věci než těch obyčejných. A i když tady je open, takže tady vypadá, že by možná byl i nějaký obchod. Takže bychom to zkusili tady, tady. Já tu mám někde ještě ty. A tady další pán. Je to obchod, takže když je tam open, tak je pravděpodobnost dost.
chci taky, aby si šel. Tebe taky trošku rozkrájíme. Přeci tady nebudeš špinit nám městečko. OK, tady je něco, není. Výborně. Ty se určitě hoděj. Správně na sklenice. Trošku. A ještě se podíváme na tady. A tady je safe. Ale toho rozbiju za kamerou a pak se podíváme, co tam vlastně bylo. Tady většinou bývá kuchyň, ale nic tu není. Ale neznamená, že tady nejsou zombici. Tady nejsou, tamhle, honem k němu. Nevadí, kostí máme dost, takže... Kožu si vytvoříme, jak chceme. Když ten už používáte, ten blade prostě jde hrozně rychle nahoru. Co tam je? Nic tam není. A knihovna. A zase nic. To už několikáté. No tady asi to. Je všechno vybraný. Tohle to sklepnu. A ještě máme střechu. A jelikož jsme plný. Nahoru. Dobra, zombík. Další zombík. A já nevím, kam mám jít. Teďka, když jich je tu tolik. Se nám rozbil. Naštěstí včas. Ne včas jako takhle, ale... Painkillery jsou určitě pro mě užitečnější a chryzanténu vyhodím.
Ještě jeden, jo. A můžeme použít i jednu lékárničku aspoň. Když jsme si je tak pečlivě sbírali a máme kafe. Zatím tohoto skrapnu, tohoto si vezmu. Peníze bych taky skrepnul asi vlastně. No a to je všechno. Tady. Už jen ten safe. Takže já udělám jednu věc. Tady to střihnu. Zaběhnu domů. Aha, já, celý košík je tam. Zaběhnu domů, otevřu safe potom a pak se uvidíme. To je asi tak nejideálnější věc. Takže střih. Takže já jsem zpět v tom městě a mám nabouchaný safe, takže ho půjdeme nabouknout. No, tady mám luk. Zkusíme ho. Je celý. Skvělý. A pak se nám hýří. Má to tady tehle ten ukazovatel, košík berem, jasně, a musíme najít nějakého zombíka. Tady je benzínka. A jo, už ho vidíme. Košík? Nic tam není, škoda. To je modrý. Pořád. No, máme základní šípy, tak jako. Nemůžu. Minibajt. Tu máš. To jsi mi strašně má zabrat. Ale nemám ještě plánek bohužel na minibike, takže je nám to tak trošičku nic. Ale zkusíme to tady vylutit. Máme ještě pár minut. Použiju luk.
Ještě někdo? Teď už to vypadá čistý. Ale tady ještě jeden. Vyhrali ty hadry asi pravděpodobně. Skrepnu. A další délka zbalené. Časem se nám to bude hodit velkým, ty barely budeme potřebovat. Čepička, skrapnám. A tady máme nějaký bedny na rozbití. Jedno tady, vedlejší je klasická. Do té se dostaneme hned. Oh, minibike. Jak to, že? Tolik minibajků. Nebo části, další část jako by minul. To je dobrý. No ale pokud nenajdeme prostě plánek, tak jako si ho nesložíme. A další bedno. Neříkejte, že tam bude další minibaj. To by byla už. Část minibajků, další, opravdu. A ještě jeden část. Teďka gumino. Takže teď si zkusíme dát takhle zámek, druhý zámek a máme jeden. A uděláme to i s rámem. Přece nebudu tahat tolik rámu, když můžu. To takhle vyexpit. Víte co, já si trošku vyexpím tyhle ty... Co mi chybí? Kámen? Kámen, no. A nebo ne. Máme málo zatím kamene, tak... No a tohleto si necháme už na příště, takže tady budeme pokračovat v tom, takže díky za sledování. A příště se uvidíme zase na tomto místě a projdeme skrz a prohledáme zbytek budovy. Takže jestli se vám to líbilo, dejte like, případně pište do komentářů, co byste rádi viděli, co bych měl dělat. Zatím silně přemýšlím, že tu základnu bych udělal někde tady, abych to měl blízko do toho města a no prostě abych to měl blíž sem. Protože základnu mám tady, nejde to daleko, já vím, ale tady to bude ještě lepší. Takže díky a mějte se u příštího dílu. Čau.